dámy, vážení pánové a milí naši přátelé, já vás vítám na slavnosti zahájení výstavy, která se jmenuje Svět, a jsou to obrázky Jindřicha Ulrika. Ale nejdřív budete poslouchat mladou dámu, Váni Černáhovou. Napětí mezi tím
mezi tím drobučkým detailem, jo, mezi tím jako skutečně vypracování toho malinkého objemu, jo, takový, ono je to až tak, jako prvé se to musí zjednodušit, tak to působí někdy až trošku tak jako malinké, ale je tam prostě, je tam, to se nedá rozdělat, jako pořádně definovat kompozici, protože to je naplněn každý koutek, že to malý takhle využít. Tam se to musí udělat. Říkám, tahle ta práce má jako svoji tradici. Jsou známí, my máme třeba ve sbírkách tyhle ty drobnomálky, zvláště portréty z 19. století, ale pamatuju si krásnou výstavu svýho času v Husovce, kde byla vystavená lobkovická sbírka. A tam byly miniatury vlastně už někdy ze 16. a 17. století. Jo. A nebyly to jenom portréty, byly to figury. Jo. A to teda působilo úplně nádherným způsobem. A je to asi pro Jindřicha velmi jako výrazný inspirativní zdroj. Druhý inspirativní zdroj, to jste se taky všimli, je česká historie, která je nádherně ilustrovaná. No si to neuvědomujeme, ale prakticky, ať si vymyslíte kteroukoliv osobnost ze 17. 18. 19. století, tak najdete jeho rytinu, prostě jeho podobiznu. Jo. To jako určitě Jindřich využívá. A takže ty lidi jsou v podobě, jo. Což je zase další obrovský zdroj. Když nemá ty lidi v podobě, tak říká, že maluje podle sebe. Ale jsou to si. To se maluje nejvíce, fantasticky. No, a jinak jako kromě takového toho, té historie a takové té relativně ilustrativní tvorby, tak tam má ještě tu jeho fantazii. Což je další taková jako poloha, která se mi obrovsky líbí. Protože má nesmírný smysl pro takové tajemno. Taková ta trošičku jako fantazie, jako, ale není to tak úplně sprostý, je to strašně jemný a je to strašně krásný. Jo. A je tam skutečně, jako dejme tomu, z té rudolfínské Prahy a takový ty židovský málové, to všechno nám to dokáže tak vyrobit, že když je tam prostě ten člověk šestí otvý, tak pořád může být jako krásný, jo. Takže on je tam, ještě mám už druhou kvěl. Já první šestí. Jo. Prostě ta jeho práce je nesmírně jaksi zajímavá, pestrá a zajímavá, jako skutečně přitažlivá pro lidi. Tak, to je asi z mý strany informace k výstavě, k mým motivům, proč v této výstavě došlo. A ještě nechám tady Jindřicha, ať se řekne svý. No, já jsem tady plno lidí, kteří byli na návštěvě mé předchozí výstavy, která skončila nedávno v Roztokách u Prahy, v muzeu středočeském, kde bylo spousta věcí, ještě o něco víc než tady, byly tam opravdu drobnosti, tak opravdu ty miniatury, takže to chtělo právě zase mít na to vitríny, tady to moc nešlo, ještě se ta výstava vlastně zmenšila, ale jsou tady věci větší, které teďka jsem zkoušel malovat, jako některé věci i zvětšovat, anebo nějak to dělat takový monumentálnější, ale vlastně ta drobnopalba vznikla taky ze skromných důvodů, to možná zná tady Lenula, že když to člověk maluje doma, že v bytě, tak to stačí na stole tyhle ty věci dělat a nějak to všechno zvládne i finančně, nestojí barvy to vejštěce, má to tam uložit, když se to neprodává, tak to má ze skříně a čeká to pak nějakou tu výstavu. No, tak letos mě vyšly dvě výstavy takové krásné prostory, takže uvidíme, jak to bude mít nějaký ohlas, protože tady je vlastně vám poprvé vystavený trošku věci většího rozměru, rámy, jak si dělám ty rámečky, jenom takové jako panírky, že to si dělám od začátku do konce všechno sám.
Tak jestli pak to ukazovat, jak to tady brousím a ale ty témata, to má člověk jako od dětství jsem měl rád historii a tím, že jsem studoval teda jako propagační grafiku na Žižkově, tak pak jsem jako zjistil, že to není úplně to životní naplnění, jsem od těch pár let propagaci, tak jsem si vlastně přitom už od těch 17, 18 zkoušel malovat ty olejem, tyhle ty jako svoje představy, hlavně ty z té historie. Ještě musím připomenout toho Norberta Grunda, teda hlavně, protože tehdy byla výroční výstava v Loretě, taková velká objedná Norberta Grunda. Tu jsem navštívil pětkrát, tenkrát, to si pamatuju. A podle něj jsem vlastně zkoušel malovat, jako v 68. mám doma obrázek, kde jsem cvičil se podle těch černobílých reprodukcí, jsem si maloval takovou mozaiku grundovskou a vlastně i ten takový ten rokokový idylický svět se mi velice líbil. A to 18. století do baroku, k tomu jsem měl nějaký vztah a i historickým postavám, jako byly teda ty burský panovníci, ta doba. A chodil jsem po antikvariátech, takže to jsem zase našel spoustu těch knih, nějakých těch podkladů. No a v té době jsem ještě teda v tom sběratelství započal taky sbírat věci, které se týkaly právě těch panovníků, ale hlavně jsem si oblíbil, vyslovně jsem se stal josefinistou, kde jsem sbíral Josefa II. Takže jsem měl štěstí, že jsem dokonce se mi podařilo docela pěkných pár grafik sehnat a díky kamarádovi antikvariáta jsem dokonce dostal jednou od něj úřední spis podepsaný císařem Josefem II. Já to opatruji. A byli jsme i na výstavě ve Vídni, když byla ještě v roce 80, tak jsem byl poprvé ve Vídni, tak to jsme stihli na výstavu Tereziánskou i Josefínskou, takže jsem si přinesl z té katalogy, když to, aby jsme utráceli za jiné blbosti, tak jsem přitáhnul knihy, takže na celnici se divili, co to mám za knihy, jestli jsou protistátní, tak když viděli, že to je o historii, tak mě nechali za pokoj. Takže z toho jsem vždycky čaky čerpal a vůbec z toho života, protože tam mám hodně motivy s knížkama, ty antikváře, knihovny, sběratele, takže takový ten mikrosvět jsem si tam skládal. Já si to člověk jako i v tom obrázku užil při tom malování, tak to byly takové jako ty intimní zážitky. Takže to člověk hledá ty témata celý život a myslím, že jako jsem asi možná jednostranný, že se vystačím s tím, co jsem už vymyslel, nebo co mě zajímalo už mládí, tak vlastně to nebo použijím, no, takže takhle. A ten dům jsme vystavovali, když jsme spolu ve spisovateli, kde jsme se teda neznali, a my jsme věděli, že taky děláš podobné věci, vystavila jak u mě, asi po roce, tak jsem tě poznal, ale setkali jsme se až, že byla kamarádka mé ženy Mařenky, takže jste ten malý. Takže tady se vůbec setkáváme tak kompletně, že mě nezná druhý, ale lidi, kteří se zajímají o umění, tak většinou se potkají. A kteří to potřebují k životu? No, jasně, no. Tak se vždycky najde ta společná cesta, společné setkání. Takže to mě. Takže díky mým příznivcům, kreatorům, tady je plno lidí, kteří mají ode mě několik určitě obrázků a když je doma, doufám, vysají tam, tak, takže jsem rád. Tak to ukončil. Díky vám. Tak vidíte, že teď je to docela skvělý úvod. No tak tím bylo bych se odhalit. Ještě se tam snad někdo podíval, jinak je čeká občas. No, pojďte na stejnočku. Můžete to popomínat ještě. Se o toho Jindru, tak bez... Tak, tak.
tebe. Krásné, co vlastně říká, stojí za to žít. Děkuji vám.